Čau lidi, dneska to tady bude trochu jiné. Dneska to tady nebudeme hrát brovko. Dneska budeme hrát Backrooms. Profesionální Backrooms, ve kterém můžeš komunikovat s dalšíma hráčema přes mikrofon. Jo. Dáme si teda ten multiplayer. A to jsem já, jmenuji se Honzas, takhle vypadám. Asi quick game, znamená asi vytvořit hru. A level 0, začne určitě na levelu 0. Tak tady je další levely. Uvidíme, jestli se nám to načte. Nevím, jestli teďka je nějak někdo online, když tak to zkusíme pak znova. A, jde to. OK. Jo. Hej. Vyřeším to tady. OK, už dobrý. A jdem tady za prvním hráčem, já nevím, kde je. Tady je. Hi, hi. Are you okay? No nic. Jdeme teda dál. OK, tady ten backroom je docela fakt děsivý. Jiní hráči tu asi nejsou. Až tady ten buglej, on je možná buglej. Možná nevím co. Jdeme teda dál. A pokusíme se teda někam dostat, nevím. Já teda to moc neumím. Jen jsem pak této hru jsem hrál třeba jednou, dvakrát. Hele, tady fakt nic není. Jak můžete vidět, tady, halo? Okay. Kde je ta příšera, kámo? To někde musí být. Ale obrazovka se mi netřese. Takže jsem OK. Nevím, tady je možná trošičku nuda, jak tady chodím. Protože... Hele, počkej, není to hráč? Ne, to je furt ten samý hráč. Ten AFK. Tamhle to je na konci černý, já nevím, jestli to je nějaký bug, nebo jestli tam... Aha. Je tady něco vlastně? Tady nevypadá, že by... Jo, je tady něco. Zajímavé. Takhle ráno asi nikdo online není, no. Já docela hraju hororovky. Yes, bro. To je nový level. Tam právě nevím, co to je. Každopádně asi tady máme víc všichni. I s tam tím cápem. Asi jsem to našel. Tak já jdu za tam tím, jestli furt ještě je bugnutej. Ale asi je, no. Hele,
Dobře. Právě jsem našel tohleto. To znám, tohleto. Nechci tam spadnout, takže půjdu takhle rovně. Já si myslím, nemůže ta příšera, ale já myslím. Okay, hele. Je to docela hard a možná pak ještě já chci zkusit, co je tam vevnitř, tady v těch dírách. Možná tam je nějaký vchod. Nice. Zajímavé. Myslím, že můžeme jít, ok, jdem tam teda. Hele, padám a nic se neje. Takže to je asi od toho videa všechno. Čau.